Hned ti položím otázku, která zajímá jistě každého z diváků. Je to obligátní otázka, ale nemůžu neští nepoložit. Jaké je to být manželkou Andreje Babiše? Není to nic jednoduchého. To si mi představit. Jeho životní tempo uh, je tak rychlé, že mi trvalo řadu let, se s tím zžít. Mm -hmm. uh, nicméně stále za ním pokulhávám, ale, ale stíhám. Ale řekni nám, kdo je vlastně přísnější z rodičů, tatínek nebo maminka? Přísnější jsem já určitě. Mm. Andrej je hodnej, rád by děti rozmazlo. Trošku kompenzuje ten nedostatek času. Přesně asi. tak. Myslím si, že má trošku špatný svědomí, takže se snažím to vynahradit. A nicméně on už jedny děti vychoval, takže bych řekla, že teďka se tak trošku ulejvá. Mm. Ale, ale tak daří se no. snad. Já si myslím, že si diváci představují, že vaše děti mají na co se vzpomenou. Je to pravda? No, tak to určitě není pravda. Byli by rádi, kdyby to tak bylo. To asi každé dítě, <laughs> ale já si myslím, že jak je těžké asi najít tu hranici že, v té výchově, jako aby děti měly opravdu na co si vzpomenou, každý rodič jim to chce dopřát a je strašně nebo velmi dobře, pokud se ta hranice najde. Ale u vás teda děti asi jak je, to je? Těžký, je těžký určitě najít tu hranici mm. tak, abych uh, byla spokojená já i děti, abych mm. věděla, že teda vychovávám děti uh, mm. podle svého nejlepšího svědomí mm. a zase, aby ty děti netrpěly tím, že teda já jsem ta nejpřísnější matka. Takže najít takový ten balans je hodně těžký, mm -hmm. tudíž neustále s tím bojujeme doma, jak u Frederika, který teda po kamarádech, když chodí a vidí, kde co mají, tak mm -hmm. potom žádoní a chtěl by taky, mm -hmm. tak zase u Vivien, který je 13 let a spousta jejich kamarádek už chodí do města chodí sami do kina a tak, a Vivienne by chtěla určitě taky, ale zatím jí to nechci dovolit, no. Moniko, řekni nám, jaký je Andrej Babiš vlastně z pohledu manželky? Je to nejpracovitější, nejsvědomičtější, je to nejurputnější člověk, jakýho znám. Myslím si, že když si něco umane, tak vždycky toho dosáhne. Jde za svým cílem a nedá pokoj, dokud toho nedosáhne. Je to lidumil, má velké srdce. Uh, Pomáhá, myslím si, že každému, komu může pomoci, samozřejmě nikdy se nedá pomoct úplně všem. No, no je to asi dost těžké, je že to, se je na to... něj každý teď obrací. Ne? Přesně tak, je to těžký, nicméně pomáhá, vždycky jsme pomáhali. Náš pořad je apolitický, to bych chtěla zdůraznit. Nicméně náš rozhovor jsme připravovali dlouhodobě dopředu a vzhledem k tomu, že se aktuální politická situace vyvinula tak, že Andrej Babiš je zároveň jedním z hlavních aktérů voleb a volební kampaně. Nemohu se nezmínit a nezeptat se tě, co pro tebe znamená Andrej Babiš politik a jestli má tvoji podporu jako manželky. No, samozřejmě, že po podporu má maximální, protože uh, myslím si, že uh, on to, co říká, tak myslí vážně, ano. že on je určitě člověk, který, za kterého mluví hlavně činy. Uh -huh. Politika je o mluvení, což teda všichni víme a on, on mluví čím dál tím víc, ale, ale vím, že nemluví na prázdno. Uh -huh. Myslím si, že všichni můžeme vidět, co má všechno za sebou, co vybudoval a jsem si jistá, že když něco slíbí, tak to dodrží, protože by sám nepřežil, aby, aby, to tak nebylo. Nicméně z jeho vstupu do politiky jsem nadšená nebyla, to je pravda. Ale, ale zvykám si, zvykla jsem si a podporuji ho a budu ho podporovat určitě.